Nazdár lidi, tady Beo, všechny vás zdravím a v dnešním exkluzivním videu se podíváme na FPS nebo MMA FPS Defiance. Hra se momentálně nachází ve stavu closed bety. To znamená, že já jsem se do ní dostal a točím pro vás speciálně tohle video, protože NDA už není. To znamená, že videa se můžou zveřejňovat, tak toho hnedka chci využít. Nacházíme se v obrazovce, kde si budeme vytvářet postavu, takže to trošičku okomentuju. Nevím, kdy přesně hra vyjde, ale hru má na starosti Trion Worlds, kteří dělali například Rift, nebo měli na starosti Rift, takže podle mě titul to bude velmi kvalitní. Slyšel jsem na hru samou chválu, ale sám jsem ještě nehrál, takže se na to spolu podíváme. Neberte prosím video jako nějakou recenzi nebo odborný pohled na hru, ale pouze jako první dojmy. To znamená, že hraju poprvé, takže budu lamit, budeme ji společně spolu objevovat, co se tady dá dělat, jak to vypadá a jak to na nás působí. O tom ty videa jsou. Takže pojďme na to. Jak se tak koukám, tak máme tady human, ženskou chlapa, a pak tady máme Irathient, jako jinou rasu, ženskou chlapa. Potom tady každá klasa, nebo jakoby, dá se říct klasa, má jakoby čtyři takové typy. Můžete být veterán, ten má nějaký samopal, nebo survivalist, nebo outlaw to je nějaký asi odpadlík, survivalist vypadá na nějakého snipera, a machinist, to je asi nějaký těžký kulomet. Vememe si Irathient, protože chlapy a humany prostě všechny známe, že jo. Zkusíme Irathient, vememe si ženskou a jako klásu bych si vzal normálního veterána, co mi líbí nejvíc. Tak archetyp 1, 2, 3, zkusíme ten první, dáme continue, teďka si můžeme vybrat strukturu kostí. Tahle se mi líbí nejvíc. Vyberem si nos. S tím piercingem vypadá dobře, to si myslím, že k ní sedí. Pusa taky s piercingem. Ano. A barva kůže. Co kdybychom si dali takovou tmavší, co říkáte? OK, confirm. Jméno. No, zůstaneme u mé tradice, u těchto bet a jednorázových postaviček. Pojmenujeme ji Soura z Brna. Tak a moje coura z Brna je už ready na naše dobrodružství. Teďka se nám hra bude nejspíš načítat. Máme tady nějakou úvodní sekvenci, video sekvenci. Hold on, Captain. That one isn't wearing your beloved uniform. They don't take orders from you. Sorry about that, friend. We land in 10. Strap in. I never got to brief you on your ego implant, so we really need to. Aha, takže nějaké asi nečekané nouzové přistání, nejspíš. Hru jsem nastavil opět na maximální detaily, abychom se podívali, jak vypadá graficky, tak doufám, že to pojede v pohodě. Tak. Taková pesimistka, všichni umřem. Všichni tady chcípnem. Tak vypadá to, že už nejspíš budeme moct za naši postavičku hrát a podíváme se, o čem tady tato pecka vůbec je. A načítá se nějaká ztracená mapa? No, tak to bylo celkem rychle. A já už jsem nejspíš ve hře. Tak, hra mi dost připomíná Firefall, takovou tu free-to-play MMO FPS. Doufám, že jako Firefall nebude, protože ta mě vůbec nebavila. Takže já jsem se teda dostal tady na začátek k tomu NPCčku, tady akceptu nějaký quest. Mko je mapa. Jo, takže tady se máme dostat do crash site. Koukám, že Y je quick chat. Kontrolem můžu si aktivovat kurzor myši. Graficky hra vypadá opravdu pěkně, FPSka, no, není to nejlepší, ale
na prezentaci videa by to mělo stačit. Já tady něco teda pozbírám. Press L. Jo, takže máčknu L-ko, vemu si štít, tady tenhle. Jo, už mám equipnutý. Tady jsou nějaký zvířátka, koukám. Mám to zastřelit? Tady jsou lidi. Tak já jsem to zastřelil, tady ty lidi. Dostal jsem nějaký XP, mohli jsme vidět, že dávám nějaký damage na obrazovce, ten floating text. Aha! Potvory dostávají na jeden náboj. Jo, dobré, jsem nemohl trefit. Kde jsou? Tady všude vylízají potvory. Tady jsou nějaké krabice, půjdeme je určitě vzít. A náš cíl je najít si nějakou zbraň. Tam jsem nejspíš dal asi critical hit, jelikož to ukázalo, že já nemůžu trefit, co to je? Jsem střelil přímo do něj. Tady jsou o hodně zajímavé hitboxy v této hře, koukám. Kde je kdo? Tak, je po něm. Šup, koukám, že skáču vysoko, to se mi líbí. Opět si doplním náboje. A budeme pokračovat v našem hledání zbraně. Já vidím, že je za tam nějakých 140 metrů. Zatím to vypadá pěkně, ta hra. Musím říct, že zatím to vypadá velmi zajímavě. Proč ho netrefím vždycky na poslední náboje? Aha, takže funguje headshot. Tak to je dobré, to já budu mířit na hlavu. Škoda, že headshot se automaticky nerovná critical hit, jakože se to nenapíše u toho. To by celkem dávalo smysl. Graficky to vypadá mnohem líp než Firefall. A taky je to celkem pozor na těch FPSkách, možná bych to měl stáhnout z maximálních detailů na nějaké vyšší. Tak. A já už tady vidím, že jsem tam, kde bych být měl. A už máme normální zbraň. Jo, takže kvéčkem. Takže teď mám najít granát. A už mám dokonce druhou zbraň. Hnedka ho vyzkoušíme. Ukaž, jak vypadám. A já se na sebe nemůžu podívat. Co mám pistolku. Co když máčknu X-ko? Jo, tak mi tam vyskočí něco dole. Tak já se radši mu ten zamopál a půjdeme teda pomalu k tomu našemu objektivu. Toto bude nejspíš nějaké intro. Jsem zvědavý, jestli potkáme nějaké hráče. Nějaké protihráče nebo spoluhráče, těžko říct, jak to tady funguje. A tak to vypadá, že jsou zrovna hráči, o kterých jsem mluvil. Jau. Teďka nevím, jako kdo je se mnou, kdo je proti mě. Všichni po mně střílí. Nebo vypadalo to, že to jsou hráči, jelikož měli takový zajímavý niky. Jo, to vypadá, že jsou hráči. Tak ten je minus. Jo, kdo po mně střílí? Ten je taky minus. Nevím teda, kolik já... Já nevím, kolik já mám nábojů. Nebo toho štítu. Jo, 411. Tak nábojů není nekonečno. Což
je dobré i špatné pro mě, že jo? Dobré, že to je realistické, ale špatné, že teda je budu muset někde najít. Ale celkem dostávají damage kluci, takže to se mi líbí. Jsou nějaký brouci, to já na ně kašlu, mě nezajímají. To neškodný celkem, to jsem tak jako zpozoroval. Takže zase alkohol, granáty a equip. OK. Jak se hážou? Ale tady máme akceptovat nějaké ego síly, jo, takže jo, cloak, tady jsou i takovéhle věci. Jo, takže jednička je cloak. Jo, takže já si... Použij cloak, takže použil jsem cloak, půjdu za něj a dám mu prásk. Dobré. Overcharge. Co jen se overcharge? Aha, to je ono. Dobré. Jak to, že ho nemůžu sundat? Jo, takhle, já musím milí. Jo, dobrý, to jsem nevěděl. Už to vím. Teďka máčnu K a tady mám nějaké ty síly, nějaký ten skill tree nebo něco. Decoy, overcharge. To má jenom 10% damage. To je možná... Asi si vezmeme ten decoy. Decoy bude asi lepší než 10% damage navíc, to je. Neříkám k prdu, ale... Uvidíme, co bude následovat. Takže jdeme pomoct, dobře, a komu jdeme pomoct? Řekni kam. Už vidím něco na... jo, na radaru. By se hodili ale nápoje, kámo. No. My o vlku a vlk na zemi. Když jsem je jednou zabil, oni se tady spavli znova, kurde. To je jako klasický mobové v MMORPGčku. Tak půjdeme tam, já je teda budu muset vymlátit všechny, no. Dostávají dobrý čočky, že? Když jim střím do hlavy. Mutant Rifleman. Tak, ten už je minus. Tady vidíme nějaké náboje, mě by jenom zajímalo. Jo, granát jsem právě hodil. A dokonce letěla i správným směrem, tak to je... To je co říct. A nevím, co mám dělat tady přesně. Help Cass. Jo, to je ona.
could forget about finding any survivors. Dobře, tak já se teda pokusím pomoct. Tak, co teď? Oh. Ale ona se dá i skákat a střílet. To je OP. To je strašně OP. Používám to. A kde je? Dejte mi pokoj, vole. Tak, mám to. Teď tady postřílím. Mám jako hodit, jo, do toho granát, OK. Nebo ne? Jo, protektovat to mám. Mě nenapadlo. Mám to napsané vpravo, asi jsem fakt retard. Oba dva minus. Dochází mi náboje. No, jestli to nebyl nejlepší nápad s tím granátem? A já se jdu pro náboje. A máme tady animaci. Paráda, asi se mi to povedlo. Yes. První mise hotová. Mám ego implant. First time ever seen one in action. You know, I think we're gonna make one hell of a team. A little backup can take you a long way in this crazy place. A jo, takže vozidla, jo, tak vozidla, to já mám rád. I'm sure we'll be in contact. Ark Hunter. Mount tam. To bude nějaká, vole, hora. Hora tam. No. Možná to vypadá, že tady bude konflikt vlastně lidi versus ta rasa, co jsem se vybral já. Nejspíš teda, hádám, že by to tak mohlo být. A tady to vypadá hodně pěkně. Power rating. Tady doplním náboje. Ego. OK. Ego, takže co si můžeme vzít? Timeout. Fully reloading a weapon extends duration of the active ego power. Ok, tak to nic. Co je tohle? To nic. No to vypadá, to vypadá dobře celkem. Co je tohle to? On a kill, you take less damage. Jo, když někoho zabiju, tak dostávám min damage. Nabijím rychleji. Já si dám asi, že budu nabíjet rychleji. Ne, ne, počkej, to je while standing still. Tak to nechci. A toto bude dobrý, když někoho zabiju, tak dostávám méně damage. To se bude hodit. To se určitě bude hodit. Earn your first perk. Co to je? Tady je nějakých, hodně nějakých achievementů, perků a podobně. No, budeme pokračovat v našem bádání. Kde to vypadá jak nějaká planeta z Avatara, tady jsou všude
obrovský houby. A taky tady jsou vojáci, kteří už mají trošičku víc HPček. Critical kill. Alright. Pokračuju. Hele, to je nějaký hráč. Nejsme tu sami, to je dobré vědět. Investigate. Ježiš, co to mělo znamenat? Okej, už jdu. Co to je? Připomíná mi to takový Firefall smíchaný z Left 4 Dead, teda z Left 4 Dead, z DayZ, nebo z War Z, jak bylo ten, ta hra, o těch zombíkách. Ježíš, tady ty už jsou celkem agresivní, ale. Takový jako Wastelands, jsem tady sám, boj o přežití, zároveň je to jakoby FPSko, MMOčko, moderní. Další animace. No, vývojářům určitě jednoho bludišťáka za to, že ty loading časy tady nejsou nějak extra dlouhé, vesměs to je instantní. Takže za to rozhodně paleček nahoru. A já doufám, že si nezlomím nohy tady, uvidíme, co říkáte. Dobré. Hele. Já si čupnu. Tak, všichni jsou dole. Všichni už jsou v Mexiku. Tak co, Beo? Já taky jdu. Ale. Čau. Sironas, jak se máš? Takže teďka musím kontrolovat všechny ty signály, které tady se mi objevily tady na radaru. Zatím je to celkem přímočará akce a zkoumáme ten terén. Graficky se mi to velmi líbí a musím říct, že jak jsem byl za začátku předpojatý, že to bude něco jako Firefall, tak hra se tváří, že bude velmi zajímavá, takže rozhodně tomu dám šanci, až to vyjde. Jo, že to jsou naši hráči, OK. A co tohle? To jsou taky naše hráči. Už bych to vždycky prvně střelím a pak se ptám, to je prostě moje politika. Tak co pak máme nejblíž? Nejblíž máme tady ten, který je 90-70 metrů. Oh, tady to vypadá jako nějaké letiště rozbité. Tady to snad bude ještě lítat, ne? Oskenujeme tělo. Tak jsem vám tady trošičku pomohl. Tak, snažím se tady pomáhat těm našim NPCčkám. Ale nevidím, že bych tady měl nějaké expy. Tady v té hře asi nejsou levely. Takže dostáváte pouze ty ranky, za které si vylepšujete ty svoje powers. Ty svoje ego síly. Jak je to tady nazvané. Jo, já kropím tady do toho, jo. Tak pojď, vyndáme vás. Oskenuj to, ty svině. My DNA scan says this is not Mr. Von Bach, but VBI employee number 130. That's not good.
She was extremely important to this expedition. Whether Mr. Valmont is alive or dead, Baborač? Tady má někdo? On má vozidlo. Já chci taky vozidlo. Repeat. All unarmed and injured survivors, get to cover and stay put. We will find you. All combat capable survivors, report to the emergency HQ. Jo, takže do těla za 222, do hlavy za 333, jestli to chápu správně. Ale penízky. A já se mám dostat teďka momentálně kam? Támhle, 200 metrů v dálce, OK. Použijeme iluzi. Jo, já se na ní potom můžu portnout, na tu iluzi. To je dobré, to je dobré. To se rozhodně bude hodit, jsem rád, že jsem si ten skill vzal, protože... No, on má celkem cooldown zajímavý. Ani nevím, po kom tady teďka mám střílet, protože tady jsou rozhodně nějací nepřátelé. Ale že by se mi chtělo tady s někým bojovat, to ne, radši se podívám, co máme za quest. A tady je bugina, kterou bych nejspíš mohl vzít. A ne, nemůžu zatím. Repeat, the new freedom has gone down. Heavy casualties suffered. Does anyone copy? Captain Grant, sir. The terraforming interference is... Keep trying, Corporal. You keep talking to that thing until your voice gives out. Do you understand? Sir. I recognize you. You're one of Von Bock's archives. But who are you? And what are you doing in my base of operations? Name's Cass. No, odmáčko jsem to, abych nespojoval příběh pro ostatní. Pojďme se tady podívat na naše další questy. A, máme nové nějaké věci, takže si můžu equipnout. Co tady tahle ta má plus 4 damage 354 480 fire rate. Tahle ta má rychlejší střelbu. Tak. Back to your western. Můžu já se nějak na tom projet? Ne. Equip an assault rifle. Jak se na to dostanu? To mě zajímalo, jestli já můžu jakoby vůbec... Podíváme se, pojďme se podívat do nastavení. Settings. Controls. Takže to vypadá, že kontext extract je X a jinak je jakoby Ečko používání. No asi to nemůžu vzít teda, jestli to chápu správně. Zatím. Protože oni to berou. Takhle, tak jsem buď asi retard, anebo prostě to ještě nemám otevřené, že to můžu používat. Ale Včko, Ečko, Fko, nic z toho nefunguje. Prostě, zajímavé. Tak půjdeme pokračovat v našem questu, máme jít někam tam nahoru.
To je celkem dálka. Vyšplhám po těch horách. Měl bych to vzít spíš jinudy. No, zkusíme to vzít pořádnou stezkou odvahy. Splníme po cestě nějakého bobříka. Jo, takže už konečně vím, jak rolovat. A začala nám hrát nějaká krutá muzika. A já se tam nedostanu, takže budu muset... To je v prdeli. Budeme to muset vzít nudy. Nějakou formálnější přístupovou cestou. Doporučuju asi tudy teda. Neutralizovat mutantí kemp. OK, vyzkoušíme. Tady koukám, tady všechno za nastavení. Tady máme loadouty, inventář, celkou klasické věci, co známe z každé MMO hry. A já i střílet nebudu, protože z toho nemám XP. A nábojů je tady málo, že jo. Mám náboje, začala nám hrát krutá muzika. Jo, tady už dostávám XP, všimli jste si toho? Dostal jsem XP normálně. No tady ho vidím, takže roll. Paráda. Tak, a co tady máme? To bude bouchat, jo, za chvíli. OK. Máme tady další. Můžu si hodně vzít zbraň třeba. Já jsem je viděl, to chci udělat, než mě sundaj. Tady mě šel pomoct nějaký hráč. Takže sociální interakce tady je určitě zajímavá. Všichni za něho dostáváme XP. Teoreticky bych mohl tady se připojit k tady té ženské. No na rozdíl od Neverwinteru, jestli jste sledovali včera, tak Neverwinter lagoval, tahleto MMOčko naštěstí nelaguje. Au. No. To vypadá, že máme hotové. Co to jako mělo znamenat? Tam hodím a hnedka to bouchne, jo? No tohle tady mohli trošičku domyslet, to, že se mobové, nebo jakoby ty nepřátelské NPCčka spavnují. Co to je kurňa za obra? To je nějaký Spider-Man? Já myslím, že tohle to je Spider-Man, ale jakože nějaká potvora ze Spider-Man. Vypadá jak nějaká mutace, sněžná mutace Hulka. Máš tam granát, kámo. No surrender.
do hlavy. Jau. Nějaký speciální voják tady tohleto. A dostal jsem loot. Takže normálně loot z bossa tady je. To je dobré. To je dobré. Granted, us Ark Hunters can actually help out here. He said you can take one of the runners to get around. Pick it up at HQ on your way down. Otherwise, you're gonna need sturdier boots and a lot more guns. Tak, teďka bych mohl vzít někde, jo, vlastně náboje už mám. Teďka se mám vrátit do toho AirRap campu. Dobře. Zasprintujem, hodíme roll. New Freedom Crash Site. Doufám, že jdu správnou cestou. A že se dostanu přes tady tu rozbořenou dálnici potom. Nějakou obkličkou. Ale jo, určitě jo, tady vypadá, že bude nějaká cesta. Tudyma jsem vlastně už šel. A jsme tady, vypadá, že quest complete. Jo, to je ono. Konečně můžu. Jo, takže já můžu zavolat vozidlo a dokonce jsem dostal už i novou zbraň. Já si ho můžu jako takhle. Jo, dobré, já prostě máčknu V a automaticky. No, to je ončo. Pánové. To jsem přesně chtěl. A ještě si ale vychutnáme tady tu sniperku. Tak, a teď mám sniperku. Dobře. Bereme další quest. A nevím, kudy teď pojedem. Proč mě jako zmizlo vozidlo? 300 metrů. OK. Vemu si vozidlo. Hop! No, řídí se to celkem dobře, není to tak špatné. Fyzika taky dobrá, takže jsem velmi mile překvapen. Tohle to bude taková ta správná hra, která nebude jakoby MMO, ale bral bych to jako takovou napůl single player, napůl co-op s kamarády, prostě plnit mise a tak dále. To by mohlo být hodně zajímavé. Já jsem tady a mám zachránit nějaké mediky. No, critical do hlavy. Další critical. Další kritikál. Další krit. Další krit. Pojďme. Jsem ho nezabil. Tak, pořešil jsem. Západ, západ, západ. Ne, jau. Jau, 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 zdrhej, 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 zdrhej. Dobrý, štít mám nabitý, ale HPček moc nemám, zapka by se mě hodili HP.
jak se doplňujou. Tak kde je kdo? Tak ten ju má. Toho jsem taky sundal, tady se doplníme, jo, HPčko už máme doplněné. Takže HPčka se nám doplnily samotné. Dobře, tady se doplníme náboje. Snipa se mi celkem líbí. Musím říct, že velmi, velmi zajímavá. Tak já si zavolám vozidlo. To vozidlo má asi každý, to si tady taky všichni zavolávají. Zavolávají, co to kecám. Vždycky zavolají nebo volají. Ani neumím mluvit pomalu. Jo, tady je i nitro. Oh yeah, bitches. Come at me, bro. Ok, já se tady přejedu. Snad se nevysekám. Jo, málem se ti přejel kotě. Tak jsem je přejel, no, tak snad se nic neděje. Tak sorry, že si na to vemu sniperku. Paráda, co teď, co budeme dělat? Jo, takže... tady jsou nějaké podpory. A na těch podporách jsou bomby a já je musím zničit. Mám jít do vody? Co myslíte, když skočím do vody, bude pruser? Skáču do vody. Aha. Tak asi pruser nebude. Tak já už jsem to... Je to, že každý má svůj vlastní quest, takže oni to sice defuzujou, ti moji spoluhráči, ale já si musím defuznout ty své čtyři. No to by mohlo být trošičku lépe udělané, pokud to děláme jako kolektivní práci, ale tak chápu, že by se to dalo potom hodně lehce ojebat, kdyby někdo dělal a někdo ne. Tak. Jak se dostanu zpátky nahoru? Now let's meet up with the medics at the clinic. Ark Hunter, we're in position, but this place is crawling with more mutants. We're going to need your help. Tak, jedu nahoru. Tady si teda s dovolením zavolám vozítko. There's medical supplies in there. But I can't get to them with these freaks around. Put these locators on the supplies, then come back and get me. Okay, boy, yeah. So once the targets are cleared, fire a flare from the roof to signal the medical team. We'll secure the perimeter. Stačí říct, kam mám jít a... Ale tak to asi není moc na snipu. Tady asi místo snipy vezmeme normálně. Normálně pistolu. Jdeme na střechu. Kudy se jde nahoru? Jak tady vypadá na té střeše? Now let's get to the roof and signal the medics. Ok, takže vyhodím nějakou světlici na střeše, jo, jestli to chápu správně. Fuj. Jau. Co to mělo znamenat?
se s tím neserou ti moji spoluhráči, teda to ti řeknu. Tak už máme hotové. Tohle to třeba mohli ty moji spoluhráči udělat. A bylo to úplně v pohodě. Cože? Mutanti přeji. To sem dáme. Děláme to tady ve čtyřech, takže... Krásnej kill nejdem. Do hlavy! Tam látím hlava na hlava. Nice. Area secure. Come back to the EREP circus tent. They're still having radio communication. Dostal jsem hurricane. Judge me if you want, but there's script to be made here. Tak dostal jsem něco nového. To je velmi zajímavé a mise je splněna nejspíš. Takže to bylo pro dnešek vše z Defiance. Já doufám, že se vám video líbilo, že se vám hra líbí tak, jak se líbí zatím mě. A názory, připomínky a tak dále nechte samozřejmě v komentářích jako vždy. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a byl se s váma loučí. Čau.